Zdravím vás. Já jsem Jan Žižka z Trocnova a Kalicha. Toto je můj první příspěvek na sociálních sítích. Zemřel jsem totiž před 600 lety a už nějakou dobu vypadám asi takhle. No, ono vlastně není na 100% jisté, jestli jsem to já. Jisté ovšem je, že se od 11. do 14. října bude tady, v Betlémské kapli. Počkat, nezbořili ji náhodou? No, to je jedno. Zkrátka, že se tu bude konat slavnost k 600. výročí mého úmrtí. Vše odstartuje slavnostní bohoslužbou, po níž přijde na řadu světová premiéra kantáty Jaroslava Krčka. Počet míst je omezen, takže si raději udělejte rezervaci. O víkendu pak můžete navštívit přednášky, shlédnout film, nebo si prohlédnout část mé lebky a dokonce i můj meč. Vstup je zdarma, tak přijďte, bude to rozhodně stát za to.